Když nemůžou děti k planetáriu, přijde planetárium k dětem. Zní to podivně, ale je to tak. Jaké to je být uvnitř mobilního planetária a nebo také sférického kina, si mohli na vlastní kůži vyzkoušet děti z mateřské školky letců. Ten projekt vzniknul jako mobilní planetária. Vymysleli to v Americe, vlastně vymyslel to vysokoškolský profesor se svojí třídou a ten projekt byl proto, aby planetária přiblížili dětem, aby nemuseli děti jezdit do kamenných planetárií, ale naopak planetárium mohlo přijet za nimi. Sférické kino není nic jiného než velká kopule nafouknutá vzduchem. Na její vnitřní stranu se pak promítá film, který tak vlastně obklopuje diváky ze všech stran. Pouštěné filmy jsou edukativní, takže nejen, že je to pro děti zážitek, ale také se něco naučí. Zrovna teď jsme promítali ten film Kookalina Kouzelný korálový útes, ten vznikl v soukromé produkci. Vlastně ten rozpočet toho filmu byl 1 000 000 eur a je to pořad, který je určený spíše pro ty nejmenší diváky, protože teda, i když jsem říkal, všechny ty filmy jsou edukativní, tak tenhle film je z nich edukativní nejmíň. Ale stejně vysvětluje se tam jako princip přílivu a odlivu dost nenásilnou formou. Děti se prostřednictvím mobilního planetária ponořily pod hladinu oceánu. Také se ale mohly podívat třeba na život stromů pěkně zblízka a nebo se proletět vesmírem mezi hvězdami.